Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa. A hodně z vás se mě ptá, jak to vlastně funguje s Teslou a servisem. To znamená, něco se mi stane, kam budu jezdit na servis, jak to je daleko a prostě vidějí to jako velkou vědu. A taková poslední pomyslná kapka bylo to, když se nám rozbilo zadní sklo na našem Y-ku a když jsem se o tom bavil s jedním celkem ostříleným motoristickým novinářem, tak jsem mě ptal, a co teď budeš dělat? No a tak jsem si říkal, že bych to mohl jako celý shrnout, jaký jsou možnosti, kde se Tesla servisuje, jaký jsou servisní intervaly a tak dále a tak dále. Prostě takový kompletní informace pro vás všechny, pro který je třeba to, že Tesla nemá v každém krajském městě servis obrovským strašákem. Takže jdeme na to. Než začneme se samotným videem, chci vás poprosit o odběr tohoto kanálu. Ten jeden klik na to tlačítko odebírat vás vůbec nic nestojí, mě to moc pomůže a vy tím získáte spoustu cenných informací nejen z elektromobility. A teď už pojďme na Teslí servis. Já bych to asi celý rozdělil do několika kategorií. Servis, který potřebuje auto, servis, který patří k provozu vozidla, a potom servis, když se něco stane. Co se týče servisu, který předepisuje výrobce, tak tady můžete být naprosto klidný. Tesla nemá žádný servisní intervaly, kterými by vás nutila jezdit do nějakého z autorizovaných servisů, jako u konvenčních značek. To znamená, že vy si auto koupíte a nemusíte navštívit po celou dobu, co to auto budete mít, servis Tesly. Nepadá vám žádná záruka, nemusíte se ničeho bát. Prostě pokud nebudete chtít, nemusíte do toho servisu jezdit. Pro mě osobně je tohle obrovský benefit, protože najezdím opravdu spousty kilometrů a pamatuju si se svým fosilním autem, který jsem měl před Teslou, jsem tohle strašně řešil, že furt každý druhý měsíc jsem musel prostě do servisu, musel jsem řešit to, abych si naplánoval tu schůzku, abych si naplánoval, jaký náhradní auto budu mít a tak dále. A strašně mě vyhovuje to, že tohle Tesla po mně nechce. Máme tady ale jakýsi doporučený servis. Na stránkách Tesly se dočtete, že byste za nějaký období měli vyměnit vzduchový filtr, měli byste tuším vyměnit brzdovou kapalinu a třeba si nechat zkontrolovat podvozek, vyměnit stěrače a tak dále. Tohle všechno je doporučený, to znamená, můžete, ale nemusíte. A tady přichází to velký kouzlo. Protože spousta lidí si neuvědomuje, že Tesla je furt jenom auto. Jenom má prostě jiný pohon. Ale stále je to auto. To znamená, máme tady furt volant, máme tady furt brzdy, ty nápravy jsou v podstatě převzatý z Mercedesu, takže jako Tesla tím, že je elektromobil, neznamená, že není autem. Takže se rozhodně nemusíte bát, pokud třeba budete chtít vyměnit, my jsme třeba řešili brzdové destičky. A nejel jsem do Tesly, abych se musel objednávat, aby mi vyměnili v Tesle brzdy. Ne, zajel jsem mechanikovi, který je šikovnej, poctivý a jezdím k němu už léta. Můžete vidět video na tomhle kanále, kde jsem celou tu výměnu těch brzd dokumentoval. Tak přesně to samý můžete udělat vy. Brzdové destičky, kotouče, všechny tady ty základní díly se dají sehnat v klasických prodejích. Autokely a nevím, prostě různý tady ty věci, kde se kupují klasické díly. Takže fyzicky vyměnit ty brzdy nebo udělat nějaký servis na té Tesle není problém jako fyzický, ale narážím hodně na problém jako mentální. Protože většina konvenčních automechaniků se prostě té Tesly bojí. Spoustu z nich vám bude říkat, že nechce, aby jim schořela dílna. Další se bude bát toho, že prostě si tam šáhne na kabel a že ho zabije elektrika. A nebo
prostě z nějakého principu a přesvědčení řeknou, že to prostě dělat nebudou. Takže jako problém fyzicky udělat servis na Tesle jako není, ale je to hodně mentální problém a budete mít trošičku problém v tom najít automechanika, který s prominutím má ty koule, se do toho pustit a ten klasický servis, pokud by byl potřeba, udělat. Jak víte, tak my máme dvě Tesly, respektive za celou dobu tři, kdy vlastně jsme začínali s modelem S, ten máme doteďka, vlastně už to teď bude v dubnu 4 roky, co ho máme, teď má na je to 235 000 km, pak jsme kupovali model 3, který jsme půjčovali v půjčovně a tak dále, takže měl fakt těžký život a teď ho vlastně má Filip. V současnosti má nějakých 220 000 km a poslední auto, který jsem si koupil já pro sebe, tak je model Y, který teď má na je to 21 000 km. To znamená, jsou to celkem velký čísla, podle mýho názoru, a na základě nich si myslím, že zvládnu jako vám tady povědět něco o praxi a o zkušenostech vlastně se servisem a s tím, co vás pravděpodobně čeká a co pravděpodobně budete řešit. První, co vás uklidním, to, že to auto je těžký, neznamená, že budou se sjíždět rychleji z pneumatiky. To je taky jeden z mýtů, který furt poslouchám, neplatí to. Konkrétně u Tesly to neplatí vůbec. Třeba pokud máte Hyundai Kona, e-Niro nebo něco s předním náhonem, tak tam třeba se sjíždějí ty pneumatiky opravdu hodně, protože ten lehký předek dost často tím velkým kroutákem rasuje ty přední kola, aby roztáhnul vlastně to těžší auto. Pokud máte Teslu, tak můžete být úplně klidný, protože ta trakce je opravdu vychytaná do nejmenších detailů a pneumatiky na našem S-ku nám v průměru vydrží nějakých 45 000 km. Pojďme si ještě říct k tomuto B, ten kontext. To auto má velice těžký život. V období, kdy jsme to měnili tady po těch 45 000 km, tak to auto dělalo eventy, zážitkové jízdy, permanentně prostě jako bylo velice, velice namáhaný. Plus to, že já zrovna nepatřím mezi defenzivní řidiče. To znamená 45 tisíc na takovejhle druh zacházení a na 800 koní na 2,3 tunovém autě plus posádka a náklad si myslím, že je fantastický výsledek a rozhodně pokud budete jezdit víc defenzivně, pokud nebudete takový závodníci, pokud s tím nebudete dělat zážitkové jízdy anebo prostě budete jezdit jako člověk, tak si myslím, že se v pohodě dostanete na tu jednu sadu na nějakých 60 000 km. Co se týče brzd, tak vás zase uklidním. My jsme s těma autama dělali zážitkové jízdy, mělo to těžký život a ty lidi nám s tím permanentně brzdili. Obecně se dá říct, že klasický brzdy na Teslách vám vydrží něco kolem 200 000 km. Paradoxně tam není problém jako tím opotřebením, ale tím, že ty lidi vlastně jako nebrzdějí s těma brzdama. Jo, to znamená, oni jako zatuhnou a jsou takový prostě jako problematický potom při třeba nějakým krizovým brzděním a tak. Brzdy u Tesly nejsou žádná raketa. U modelu X kompletní brzdy, to znamená destičky plus kotouče, vás vyjdou zhruba na 10 000 korun jako v materiálu, plus samozřejmě práce. Což si myslím, že jako u takhle drahýho, výkonného a blablabla auta, tak to není nic strašného a všem klientům doporučuji, nejezděte s tím jenom na spotřebu. Je fakt důležitý, aby jednou za 14 dní, 3 týdny, měsíc jste to auto fakt jako protáhli a jako zkusili se s ním pořádně zabrzdit nějaký to krizový brzdění. I když budete takhle jednou třeba za měsíc jako řekněme jančit nebo prostě jezdit trošku svižnějc a používat ty brzdy jako fakt dost, tak se nemusíte bát, furt vám vydržej víc jak 100 000, 120 000 km a potom jako ta výměna nejsou žádný
ohromné částky, které by vás položily. U modelu 3 dost často vrzají ramena, to se dá celkem dobře opravit. Doporučuji všem Davea a Jirku z Pelhřimova, který vám tady to vrzání dokážou opravit za pár tisíc. Samozřejmě můžete být, řekněme, trošičku vyčúraný a těsně před 80 tisícema kilometrů zajet prostě do Tesly, říct, že vám vrzají ty ramena a nechat si je jako preventivně vyměnit. Jinak se dá říct, že Tesly obecně jsou velice spolehlivý auta. Nejvíc problematický je X-ko, protože tam je hodně těch motorků, hodně těch senzorů, obzvláště ty Falcony, obzvláště to, že to je fakt těžký auto, to znamená ty všechny nápravy, brzdy a ty čepy a tak dále dostávají na zadek. Jako tam u tohle auta musíte očekávat, že prostě ten život nebude jednoduchý. Oproti spalovacímu ekvivalentu furt jste jako jo, zlatý, jo, jste úplně v pohodě. Ze zkušenosti vím, že většina závad, který se Teslám stávají, tak se projeví vždycky v záruce. Obecně ty auta jsou udělaný opravdu dobře, aby dlouze vydržely. A problémy, které s Teslama bývají většinou tak do těch 10 000 km a je to prostě způsobený tím, že při té konstrukci, při tom montování toho auta někdo ve fabrice, tak prostě ten člověk, který to dělal, tak zrovna neměl den. Takže je dobrý třeba kupovat auta po 10 tisících, kde ten majitel před váma už jako si vyžral tady ty potenciální problémy a pak si myslím, že budete být naprosto klidný. Pokud to shrnu, tak u našeho modelu S jsme na záruku řešili žloutnoucí LED pásek, jednu kliku, která nám nevyjížděla, i když to bylo, řekněme, mojí vinou, poloosy, což prostě je velký neduch, a dvakrát jsme měnili brzdy. Jednou na 70 nebo 80 tisících, kde jsme měnili jenom brzdové destičky a potom na těch 160, 170 jsme měnili komplet brzdy. Teď na 230 tisících kilometrech jsme dělali takový větší servis, protože prostě už tam byly nějaký vůle na řízení, na nápravách, sjížděly se nám pneumatiky, jo, geometrie, to je důležitý, fakt jako jednou za rok udělat geometrii. Pokud máte model 3 nebo Y, udělají vám geometrii úplně kdykoliv. U toho modelu X a S, kde je ten vzduchový podvozek, je lepší to dát jako do Tesly. Ale zpátky k tomu velkému servisu, kde nám měnili různý ramena, čepy, uložení a přední polosy a dělali nám geometrii. Tady ta celá oprava stála 60 tisíc, včetně DPH, a od té doby jsem s tím velice spokojený. Auto opravdu je zase zpátky to bytelný, takový, bez takových těch mikrovůlí, který už prostě za ty léta tam byly znát. A mám z toho fakt jako super pocit, hodně stichlo to auto a je to super. U modelu 3 jsme řešili to vrzající rameno a myslím, že jednu poloosu nám vyměňovali, brzdy se dělaly a víc si nevybavuju. Jo, ten kufr, ale ten byl dělaný jako třetí stranou, takže prostě tam byl nějaký problém s tím, že to byla prostě nějaká levná Čína. Ale to je v podstatě jako celý, co to auto jako řešilo za závady. U modelu Y má dneska 21 tisíc nebo kolik a tam jsme neřešili vůbec nic, to je nový. Respektive řešili jsme věci, které nesouvisejí s autem, jakože by se rozbilo samo. Protože pokud jezdíte hodně, tak se stává to, že občas něco srazíte, nebo do vás někdo nabourá, anebo třeba i vy sami nabouráte. My jsme řešili několik předních oken, řešili jsme jedno zadní okno, řešili jsme velkou bouračku s traktorem, malou bouračku s kamionem a jednu srnu. Možná se ještě na něco vzpomenu, ale dejme tomu, že to jsou věci, které jsme řešili. Určitě si teď říkáte, ježišmajra, Martine, co budeme dělat, když mě jebne sklo, kdo mi to opraví a tak dále. Zase se vracím zpátky. Není problém v tom,
že ten člověk by neuměl vyměnit to sklo. To sklo je stejný jako u každého jiného auta. Většinou narážím právě na ten problém, že ty mechanici to nechtějí dělat, protože prostě je to elektro a nedej bože Tesla. Já osobně mám velice dobrý zkušenosti s Advantage Cars, což je místo, pokud nabouráte, kam vám otáhnou auto. Je to na Frejově ulici, je to kousek od O2 Areny v Praze. V současnosti máme dva oficiální Tesla servisy. První je v Praze, v Česlicích, a druhý teď roste v Brně. Zároveň Tesla provozuje takzvaný mobilní servis, to znamená, pokud máte nějaký drobnější problém, který je možný vyřešit, řekněme, na ulici, tak vlastně si objednáte ten servis, ten přijede, opraví vám to a zase odjede. Což při nějakých jako drobných problémech, já nevím, něco vám tady upadne, jo, tady stínítko vám spadne, tak tady ty věci prostě jsou schopný vyřešit jakoby na míst. Co se týče těch závažnějších věcí, někdo do vás nabourá, vy někam nabouráte, srna, prostě nevím, cokoliv, tak oficiální body shop od Tesly je právě ty Advantage Cars, kde teď začal asi rok, rok a půl ho tam vydávám, naprosto fantastický člověk, který opravdu je velice ochotný a dlouho jsem nezažil zaměstnance, který by byl tak obětavý na vás jako zákazníky. Většinou vás mají úplně na salámu, ale musím říct, že vesměs se všema lidma, jak v Advantage Cars, tak i v Tesla servise, tak musím uznat, že ty lidi se ke mně chovali vždycky fakt dobře. A obecně ten Tesla servis, jak se objevává přes tu apku, jak máte ten jasný čas, tak jako funguje fakt jako dobře. Jo? Já nejdřív vysvětlím tu výměnu toho skla v tom Advantage a pak si povíme něco, jak vlastně probíhá servis v tom Tesla servise. Advantage je to takový, řekněme, staromodnější, to znamená, vezmete telefon, zavoláte, řeknete, co se děje a on vám řekne prostě, kdy máte přijet, kdy, co a jak prohlídnout auto. Velká výhoda je to, že oni umí i řešit pojistné události, to znamená fakt tam jenom, já nevím, nabouráte, odvezete tam to auto a dál se o to nestaráte. Dáte jim nějakou plnou moc, oni to prostě všechno jako vyřídí s vaší pojišťovnou a vlastně auto vám opraví. Je to klasická pojistná událost. Takže my, když jsme řešili prasklý sklo, odvezli jsme to tam na ten termín, který jsme se domluvili, oni vyměnili sklo, nafotili to, všechno to vyřídili, my jako pláci jsme jenom nějak zaplatili DPAčko, nějakou, myslím, spolúčast, já už teď ani nevím, a auto prostě hotový, vyřízený, a to, co se mi líbí na Advantage, je to, že vám ho umejou, takže opravdu je to ten prémiový servis, to znamená, že vždycky, když si přebírám auto s Advantage, tak je krásně umytý a je to takový fakt jako fajn bonus a mám vždycky z toho dobrý pocit. U toho skla, kterým jsme řešili, tak jsme zvedli telefon, zavolili jsme pánovi a on nám řekl, OK, v pohodě, já jdu objednat sklo, dám vám vědět, kdy tady bude. Pak mi volal, říkal, hele, neslibuju na 100%, ale mi mělo by v pátek jako přijít. V pátek volal, pane Petráš, dobrá zpráva, prostě sklo je tady, v pondělí můžete auto přivést. V pondělí jsem ho přivez, domluvili jsme se, že na to jako za stolik nespěcháme a že ve středu si to auto vyzvedneme a oni to během těch 3 dnů vlastně jakoby udělají, protože nám se to hodí, že vlastně pojedeme zase trasu přes Prahu, takže to auto budeme moc vyzvednout. No a to je vlastně celý ten proces. Pokud budete řešit servis s originál Teslou, přímo v Česlicích, tak nemáte šanci se tam dovolat. Ten telefon tam je sice jako napsaný, ale neznám člověka, který by se zvládnul tam dovolat. Jo, nevím, jestli toho mají hodně, nebo prostě to ignorují jako z principu, nevím. Je lepší, pokud potřebujete s někým mluvit, stavit se tam. Pokud nepotřebujete s někým mluvit, vezmete aplikaci, svoji aplikaci na Teslu, máte tam servis, máte tam formulář, který vyplníte,
já nevím, řeknete, vrže mi rameno, dělá to nějaký divný zvuky, nějak to popíšete. A pokud je to jednoduchá oprava, tak tam vlastně rovnou si objednáte termín, kdy tam dorazíte a je to jako v pohodě. Já nevím, třeba u SK se nám urval takový plast kolem nabíjecího portu, protože prostě ESCO ještě nemá CCSko, musí tam strkat redukci, těžký kabely, láme se to, je to prostě plast. To znamená, je to takové standardní oprava, jenom se to nacvakalo do té aplikace, oni věděli, přijde vám rozpočet, ten musíte odsouhlasit, vyberete si termín, kdy to auto tam máte dovíst, víte, jak dlouho to bude trvat, to znamená, můžete si zařídit buď to, že si skočíte někam jenom na kafe, nebo tam počkáte, nebo prostě pokud to je delší, tak si můžete vyřídit třeba náhradní vozidlo. Pokud auto je v záruce, tak Tesla vám dá náhradní vozidlo, pokud ten servis trvá díl než nějaký období. Teď si nepamatuju, jak dlouho, myslím si, že to jsou 2 dny. To znamená, nám, když třeba měnili baterku na záruku, tak než ta baterka dorazila, což trvalo zhruba asi 3 týdny, jestli si to dobře pamatuju, tak po ty 3 týdny nám dala Tesla náhradní vozidlo, který mělo nabíjení zdarma na superchargery, což je takový fajn bonus, pokud třeba s tím jezdíte. Blbý na tom je to, že většinou to má omezenou maximální rychlost a nemůžete s tím do zahraničí a není to pojištění havarijně. Takže jenom na vás, jestli to využijete anebo ne. Zpátky k objednávání toho servisu. Zase jednoduchý proces, v momentě, kdy odsouhlasíte ten rozpočet, vyberete si termín, auto tam dovezete, my s modelem S předáváme klíčky. Pokud máte model 3 nebo model Y nebo novější auta S a X, tak se domnívám, ale nejsem si tím jistý, že vlastně nepotřebujete ani předávat jim klíče nebo kartičky. Jenom auto zaparkujete před servis, dáte vlastně jako předat do servisu v té aplikaci a jdete pryč. Jo? V momentě, kdy to auto je hotové, tak zase auto víte v aplikaci, kde se nachází zhruba na tom parkovišti a vy vlastně si ho vyzvednete tak, že tam přijdete do toho auta, odemknete si ho, podíváte se, jestli opravili to, co potřebovali opravit. Pokud jste s tím spokojený, dáte prostě potvrdit. Musíte zaplatit zase přes tu aplikaci ten servisní úkon, tu fakturu a v ten moment vlastně je servis ukončený a vy hned odjíždíte. To znamená, s těma technikama se prakticky nemusíte vůbec vidět. Pokud ale chcete s nima něco probrat, nebo třeba ten servisní úkon je takový náročnější, tak většinou to funguje tak, že se objednáte na takovou jako prohlídku, to znamená zhruba na půl hodiny, přijedete tam, ten technik si s váma promluví, co si myslíte, že tomu autu je a tak dále. Většinou se provádí třeba nějaká zkušební jízda, nebo jim ukážete, hele, tady mám díru ve dveří, potřebuji to opravit a tak dále. On vlastně vám pošle do té aplikace, my jsme to měli asi za 2 dny, rozpočet, který vlastně vy musíte odsouhlasit. V momentě, kdy ho odsouhlasíte, tak zase vyberete si termín, kdy tam vlastně dáte to auto, přijedete tam, všechno přes apku, prostě odpálíte to a jdete dopryč. Mně osobně tohle jako strašně vyhovuje, protože se tak odbourá takový to, jasný, doveste to, oni to přeberou od vás, zaparkujou to někde na dvorku a teď vidíte, že prostě to auto tam několik dní stojí, nikdo na něm nic nedělá, nic se s tím neděje a po týdnu prostě na to trpení došáhne, začne to upravovat, pak zjistí, že tam je něco špatně, tak to udělá takhle. No prostě tady ten přístup té Tesly se mi maximálně líbí. Vždycky, když jsem tam byl objednaný na nějaký čas, tak jestli jsem někdy čekal víc jak 5 minut, tak to byla fakt výjimka. Takže nebojte se toho, je to naprosto v klidu, jednoduchý. A co se týče servisních prací, tak jestli si dobře pamatuju tu fakturu, tak Tesla si účtuje 2800 bez DPH za hodinu práce. A co se týče dílů, tak třeba teď mám v paměti to zadní okno na Y, co se nám rozbilo,
tak to stojí 15 000 bez DPH. Oni si k tomu napočítali celkem dost za práci, ale tím, že to jde přes pojistku, tak mě to za stolik jako netrápí. Ale třeba přední okno vím, že stálo u SK nějakých 27 000 DPH, jestli se nepletu. Takže opravdu žádný tragédie, nemusíte se toho bát. Ty přední ramena, na ty se vztahuje nějaká svolávačka nebo nějaký bonus od Tesly. Ty stojí, myslím, 8 nebo 9 000 bez daně. Jo, nový stále, myslím, 33, takže úplně na pohodičku. A tak dále. Prostě vesměs ty ceny jsou srovnatelné se Škodovkou anebo třeba, nevím, s Volkswagenem. Jo, nemusíte se bát toho, že, já nevím, si poškrábete kapotu nebo něco takového, nebo promáčknete a že vás to bude stát nějakou velkou raketu. Opravdu nebojte se toho, je to naprosto v klidu. Hodně zmiňovaný téma jsou baterie, motory a takový ty základní díly, kde prostě ty lidi se bojí, že prostě to stojí jako auto a tak dále. U Tesly máte obrovskou výhodu toho, že ona ty baterky umí opravovat. To znamená, stane se vám po záruce něco s baterií, u modelu 3 tuším stojí nějakých 250 000 bez daně. Musíte jim nechat tu svoji starou, ale dostanete prostě repasovanou baterku o standardizovaný kapacitě, co máte mít. Motor stojí něco kolem 50 tisíc, takže jak vidíte, tak to nejsou žádný raketové částky a pokud máte takhle výkonný auto ve spalovacím světě, tak jenom za výměnu voleje a nějaký standardizovaný úklony dáte víc než za tady výměnu motoru. Takže abych to celý shrnul. Spoustu věcí si dokážete udělat sami, anebo můžete zajít za svým automechanikem, ke kterému jezdíte třeba celý život a nechat si to od něj udělat. Výměna vzduchového filtru, výměna brzdové kapaliny, brzdy, jakýkoliv ramena, ten podvozek je furt stejný. Jediný, do čeho vás Tesla nenechá šáhnout, je ta vysokoproudá elektřina. Jo, tady, pokud se něco stane, musíte vždycky do Tesly. Ale to ostatní na tom autě je úplně stejný jako u spalovacích aut. Takže není otázka jestli, ale spíš kdo. Pokud už se budete muset objednat do Tesly, nebojte se toho, funguje to naprosto jednoduše přes tu aplikaci. Je to svižný, ty čekačky tam nejsou zase tak drastický a pokud máte nějakou emergency prostě, tak se toho taky nebojte. Jsou tam fakt dobrý lidi, kteří pokud uvidí, že jste třeba v nouzi nebo tak, tak vám vyjdou maximálně vstříc. Pokud to auto někde ťuknete, nabouráte a tak dále a bude pojízdný, tak zase zavoláte do Advantage, objednáte se a v momentě, kdy přijdou díly, tak tam hodíte auto, dostanete nějaký náhradní, pak si ho vyzvednete. Pokud to bude něco vážnějšího, tak stejně budete muset na odtahovku a nedej bože, když to bude třeba nějaká vážnější nehoda, tak prostě stejně to bude řešit pojišťovna, bude tam ta odtahovka, bude tam náhradní vozidlo, stejně byste s tím měli práci a jako ten problém je už tak velký, že v podstatě jedno, jestli třeba ten jeden komentující, na základě kterého jsem vlastně natočil tohle video, tak jestli pojedete z Plzně do nějakého plzeňského servisu nebo pojedete do Prahy, je to 70 km, což v podstatě jako není už takovej velký rozdíl. U těch menších věcí myslete na to, že funguje mobilní Tesla servis, můžete úplně v klidu si ho nechat zavolat, upadne vám stínítko nebo prostě něco takového, přijedou, vyměněj, opravěj, odjedou, vy si jenom zvolíte čas a místo, kde to auto bude. Opravdu Tesly patří mezi nejspolehlivější auta, který si dneska můžete koupit. A to, že nemusíte do servisu, je obrovský benefit, jak vám ulehčuje život.
protože všechny konvenční automobilky si vás omotaly kolem prstu právě skrz ty servisní intervaly a tady ty různé blbosti. Tesla je dělaná tak, aby vás neotravovala, aby fungovala, aby byla co nejpříjemnější pro všechny, kteří ji chtějí používat. To znamená, nebojte se toho, nebojte se servisu. Pokud s tím autem něco neuděláte vy fyzicky, tak můžete být úplně v klidu. Pravděpodobně ten servis nikdy neuvidíte. Takže děkuju, že jste dokoukali tohle video. Doufám, že jsem vám odpověděl na spoustu otázek, které se mi kupily v komentářích. A věřím tomu, že téma servisu a obavy z nich už jsme natrvalo opustili. Tohle by bylo všechno. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.